Co jsou to uhlovodíky? Uhlovodíky jsou chemické sloučeniny složené pouze z uhlíku a vodíku. Jsou základem mnoha látek, které používáme každý den. Některé z nich určitě znáte, jako například etylén, plasty, benzen, rozpouštědlo a nemůžeme zapomenout na metan. Jako všechno v chemii se i uhlovodíky dělí. A na co se dělí? Ptáte se? Alkany. Jsou to nasycené uhlovodíky, což znamená, že mezi atomy uhlíku jsou pouze jednoduché vazby. Alkeny a alkyny jsou nenasycené, což znamená, že mají dvojnou nebo trojnou vazbu mezi uhlíky. Jsou reaktivnější a využívají se třeba v chemickém průmyslu. Aromáty mají kruhovou strukturu, například dříve zmíněný benzen, a jsou známé svou stabilitou. Uhlovodíky jsou základními složkami mnoha produktů, jako je palivo, plast nebo i kosmetika. Takže, ať už si je to uvědomujeme nebo ne, uhlovodíky jsou všude kolem nás.